Dobrý den. Ani dnes nebudete ochuzeni o trojici témat z kosmonautiky. Začneme úspěšným prvním startem americké rakety Vulkan. Ve druhém tématu si povíme o problémech, které potkali lunární lander Peregrine. Závěrečné téma bude patřit vynesení čínsko-evropské kosmické observatoře Einstein Probe. Nová americká raketa Vulkan odstartovala hned na první pokus. 8. ledna v 8.18 našeho času se proto startovní rampa SLC-41 na Cape Canaveral Space Force Station rozzářila světlem z motorů startující rakety. And liftoff of the first United Launch Alliance Vulcan rocket, launching a new era in spaceflight to the moon and beyond. Vulkan vyrazil na svou první misi v konfiguraci VC-2S. VC znamená Vulcan Centaur, tedy název rakety a horního stupně. Číslo 2 udává počet použitých motorů GEM-63XL na tuhé pohonné látky. Podle potřeby nemusí být použit žádný pomocný motor, ale mohou být i 2, 4 nebo 6. Písmeno S na konci označení verze udává, že byl použit standardní aerodynamický kryt o délce 15,5 metrů. Při tomto startu padlo hned několik premiér. Kromě toho, že šlo o první start rakety Vulkan, se také jednalo o první praktické nasazení raketových motorů BE-4 od Blue Origin, které spalují kapalný kyslík a kapalný metan. Byly to první americké motory s touto pohonou směsí, které vyrazily vstříc oběžné dráze. Metan spaluje i Starship od SpaceX, ale ta při svých prvních dvou misích nemířila na oběžnou dráhu. Premiéru si odbyly také pomocné motory GEM-63XL. Jsou to mimochodem nejvyšší monolitické motory na tuhé pohonné látky na světě. Na délku měří 22 metrů. Poprvé byl v akci nasazen i vylepšený horní stupeň Centaur V s dvojicí raketových motorů RL-10. Během letu rakety se neobjevil žádný problém. Horní stupeň po druhém zážehu uvolnil lunární lander Peregrine. Celou misi pak korunoval třetím zážehem, který jej poslal na oběžnou dráhu okolo Slunce. Na horním stupni jsou umístěny časové schránky od firmy Celestis. Ty obsahují třeba zpopelněné ostatky některých lidí. Čeká na ně prakticky nekonečná cesta meziplanetárním prostorem. Hlavním nákladem první rakety Vulkan byl lunární lander Peregrine, který měl 23. února přistát na měsíci. Na své palubě vezl pestrou paletu nákladů. Našli bychom tu vědecké přístroje a technologické demonstrátory od NASA, ale i od dalších kosmických agentur, univerzit či firem. Na začátku ještě bylo vše v pořádku. Lander se ozval pozemnímu středisku a po aktivaci pohonného systému vstoupil Peregrine do plně funkčního stavu. Poté se však objevila anomálie, která zabránila udržovat stabilní orientaci vůči Slunci. Energie v akumulátorech tedy začala povážlivě klesat. Pozemní tým proto připravil improvizovaný korekční manévr, který umožnil dobít akumulátory. Stále však něco nebylo v pořádku. Na základě nasbíraných údajů se ukázalo, že lander ztrácí pohonné látky. Přistání na měsíci, tedy u této mise, přestalo být možné. Firma Astrobotic přesto dělala vše proto, aby z mise vytěžila maximum vědy a technických poznatků.
současné době se zdá, že sonda bude schopna udržovat svou orientaci vůči Slunci maximálně do čtvrtečního dopoledne. Na určení, co způsobilo únik pohonných látek, je zatím brzy. Podle firmy Astrobotic může být na vině ventil mezi nádobou se stlačeným héliem a nádobou s okysličovadlem, který se nezavřel. Tlak v nádrži okysličovadla tak vzrostl nad povolenou hodnotu a nádrž praskla. Firma Astrobotic uvedla, že definitivní závěry přinese až podrobná analýza. Zdůraznila také, že v současné době nemá žádné podezření, že by závada byla způsobena nosnou raketou. Z tohoto důvodu jsme také obě témata v tomto videu rozdělili. Bude tedy jasné, že neúspěch Landru nemá vliv na úspěšné hodnocení nosné rakety. 9. ledna v 8.03 našeho času odstartovala z čínského kosmodromu Sichang raketa Dlouhý pochod 2C. Na oběžnou dráhu ve výšce 600 km, která je vůči rovníku skloněna o 29 stupňů, mířil speciální náklad. Observatoř Einstein je výsledkem spolupráce čínských a evropských expertů. Po dobu 3 let by měla snímkovat vesmír a provádět měření v oboru rentgenového záření. Einstein nese na své palubě 2 vědecké přístroje. Prvním z nich je FXT, který je odvozen od německého přístroje E-Rosita. Ten je součástí rusko-německého teleskopu Spektr-RG. Tento přístroj nabízí zorné pole o průměru 60 úhlových minut a zaměří se na energie žádná celá 3 až 10 kiloelektronvoltů. Druhým přístrojem je dvojité VXT. Tvoří jej 12 identických modulů, díky kterým bude mít mimořádné zorné pole o ploše 3600 stupňů čtverečních. Tento rentgenový dalekohled typu račí oko se zaměří na energie od žádná celá 5 do 4 kiloelektronvoltů. Einstein Probe má studovat jak už známé zdroje rentgenového záření, tak i objevovat nové. K tomu využije především své mimořádně široké zorné pole. Mnoho zdrojů rentgenového záření je proměnlivých. Jejich jas se průběžně mění a v některých případech se mohou na chvíli objevit, než zase zmizí. Buď to na dlouhou dobu, nebo navždy. Jejich chování se nedá dopředu odhadnout. Proto budou měření z nové observatoře vědecky velmi cenná. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 53 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě. Ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 296. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Další díl Vesmírných zpráv vyjde v sobotu 13. ledna.